Hele, byl u toho i ten chlap? Jo, jasně no. A to se rodila jako doma jako ve vaně, nebo? Hele, kamo, my jsme tehdy bydleli v 1KKčku. Ne. Počkej, jo. My jsme tehdy bydleli v 1KKčku a já jsem si v tom 1KKčku ještě nafoukla obří porodní bazének. Já jsem byla jako postavená před to, hele, tvoje děti další měsíc nebudou mít kde bydlet a co jíst. No tak jako jasně, že jdu a podepíšu to. Já jsem doma řekla, že prostě jsem si někoho našla a řekl mi, ať se seberu a vypadnu i s dětskama. Jako pak nasledoval takový psycho, jako kdy prostě brečel mi do telefonu, posílal mě videa, jak se jde za sebe vraždit, pak, že si to rozmyslel. Takže on měl přehled o tom, kam volám, s kým volám, jak dlouho volám, prostě, kdo mi volal. Cyklus domácího násilí funguje tak, že... Dámy a pánové, vítejte u druhé epizody s Míšou. Tentokrát se budeme věnovat trošku temnějšímu tématu a tím je domácí násilí. Míšo, ty jsi zažila další etapu svého života, kdy v minulém díle jsme vlastně probírali to, že jsi za 5 let prožila vztah, kde to bylo hodně divoký a pak si se nějakým způsobem emočně uzavřela. A teď to mělo pokračování na dalších 7,5 roku. No, ano, dostáváme se o level vejš. Jo, já tehdy vlastně jsem z toho vztahu vyšla s tím, že fakt jako jsem necítila žádný extra pozitivní emoce. Byla jsem v takový buď jako rovině, anebo jsem tam měla ty negativní emoce, ale jinak jako nad takovou tu mes jsem jako nešla. Takže já jsem ani neměla pocit, že bych jako mohla nějaký extra vztah v tu chvíli jako navázat. No, takže já jsem si jako docela užívala to, že jsem byla sama. A pak po nějaký době mi na Facebooku přistála zpráva, protože jsem tam psala do nějaký diskuze, kde mi tam začal odpovídat jeden pán. No a tak mi napsal do zprávy. Tak jsme si chvilku psali, já jsem si otevřela jeho profil a teď vidím manželka, protože tam měl ženatý a dítě, říkám, tak to ale vůbec, že tak, jakože že jako bych povýšila ještě na ženatýho s dětskem, tak to vůbec, to ani omylem. No, takže jsem typka takže jsi už vlastně vnímala poprvé red flag. Jo, jakože tam tehdy jako už jsem, říkám to jako znovu už jako vůbec. Takže jsem typka jako odpálkovala a dál jsem několik měsíců jako fungovala a fakt jako v klidu a tak nějak jsem si říkala, že prostě si ten život dám dohromady. Naplánovala jsem si, že se přihlásím na Univerzitu obrany, abych si dodělala vysokou a můj plán byl, že si udělám v Hradci vysokou a potom pojedu na misi. Takže to bylo takový jako plán na další dekádu třeba. No, prostě jsem chtěla jít do armády. Takže jako v podstatě ze zdravotníka na vojandu. Hele, jako já mám jako jednak takový chlapský zájmy a i takový jako chlapský jako záběr v té práci. Protože... Proto taky děláš v IT, že jo? Ano, proto dělám v IT se samým Mimochodem, a abych to vlastně uvedl na pravou míru, tak my se s Míšou známe díky firmě Čekytas, kde působím jako lektor a Míša byla moje studentka. Takže já jsem mi tam učil testing a ty jsi teďka v IT, takže vlastně zase chlapská práce. Ano, zase chlapský kolektiv. Okay. Ale tak ono to jako docela souvisí s tím ADHD, protože ono hodně ženských, co má ADHD, tak mají většinou takový ty klučičí zájmy a my jsme takový jako hodně všestranný. Takže a hlavně mě to přišlo jako mnohem jednodušší fungovat s těma chlapama, se kterýma jsem teda nespala. S těma, co jsem spala, to zase tak jednoduchý nebylo. Protože v mužském kolektivu to funguje tak, že něco posereš, pošlete se do prdele a bez emocí jdeme dál. Ale... Funguje to skvěle. Jo, a funguje to skvěle. Ale mezi ženskýma to funguje tak, že ty něco posereš, tam ty dvě si o tom vykládají, třetí ti tam v šatně do boty hodí hovno. Prostě jako, a pak jako, ježíš, kdo ti to udělal? No a tak Míša za to nemůže. Jo, a prostě takový ty intriky těch ženských, já to prostě nesnáším. Já jako ráda vím, na čem jsem, a taky ráda jako jednám na rovinu. Okay. Což jakoby nesplňoval ani jeden ten vztah v podstatě. Jakože já jsem jednala na rovinu, ale vůbec jsem netušila, na čem jsem. No a tak, abych se vrátila k tématu, borec se mi ozval znovu po novém roce a já už jsem byla taková znuděná, protože já jsem občas tak jako, když jsem nevěděla, do čeho píchnout, tak jsem občas šla na nějaký rande z Tinderu, šli jsme na kafe pokecat, abych si ověřila, že pořád nikoho nechci. Fungovalo to dobře do té doby, než jsem šla tady s tím panem ženatým s dítětem na kafe, kde jsme seděli asi 2 hodiny a já jsem jako, protože jsem to brala jako srandu, prostě o nic mi nešlo,
Tak já na každém tom rande, na který jsem šla, tak moje první hláška byla: hele, chci 3 děti, chci rodit doma a nechci je očkovat. A čekala jsem, co ten borec udělá. Takový dobrý test. Tohle byla jedna část a druhá část, když jsem zrovna neměla chuť vytahovat děti, tak bylo, hele, jako to byl fakt takový icebreaker. Co bys řekl na to, kdybych prostě, kdyby jsme spolu bydleli a já bych jako srala s otevřenýma dveřma a vykládali bychom si spolu. Kamo, a teďka, ale tam strašně záleželo na tom, co ten borec jako řekne, protože můj tehdejší šéf mi odpověděl jako vtipně, ale byla jsem tam s týpkem, který seděl a říkal, ježiš, no tak já nevím, víš, já jako mám rád jako soukromí u některých věcí, jakože říkám, tak nic, tak jdeš rovnou do prdele. Hele, ale tohle je náhodou jako skvělý, protože mi to připomíná vlastně v podstatě, když jako na Tinderu ti proběhne meč, takže většinou častokrát jako chlap by měl vymyslet nějakou tu úvodní větu nebo něco takového, ale jakože jestli jako sedeš na záchodě a jestli prostě jako chceš mít otevřený dveře nebo ne, to mě v životě nenapadlo. Ale víš co, jakože a ještě se to vykládat, jako jo. No, ale jakože... Jako hele, zažil jsem vztah, kde jsme to takhle měli. Jo, že jako ona si třeba čistila zuby a já jsem prostě jako si s ní vykládal při otevřeném jako záchodě. Po pár letech jako k tomu dospějete, je otázka, nakolik jako je to indikátor toho, že ten vztah už jako spěje ke konci. Ale já jsem jako měla vztah, kde borec jako vymyslel, že bych hrozně chtěla jako párovej záchod. Jakože normálně 2 záchody jako naproti sobě, aby si ti 2 mohli jako vykládat. Já říkám, hele, jako záměr dobrý, ale těžko říct, jestli ti to jako vyjde někdy. No dobře, hele, takže jsem s ním šla na kafe, tohle jsem tam na něho vybalila, to s tím dítětem, ne, to s tím záchodem. A on to říká, jo, jako v pohodě, já mám děcka rád. O pár let později mi řekl, že si myslel, že si z něho dělám prdel. Nedělala jsem si z něho prdel. A my jsme se jako s tím rozešli, on jel domů za manželkou, že jo, a já jsem šla domů jako k sobě, ale odcházela jsem z toho jako s takovým divným pocitem. Nebo spíš takhle, já se tě zeptám, hele, když šla jako na to rande, tak za jakým účelem vlastně, když jsi věděla, že stejně ten chlap je pro tebe red flag? Hele, jako tehdy jsem úplně neřešila nějaký red flag, za účelem toho, že on mi napsal, jako ať mu o sobě něco napíšu. A já už jsem prostě z toho byla strašně jako otrávená, že bych furt měla vypisovat, já říkám, hele, tak jestli o mě něco chceš vědět, tak si pojďme sednout tady na hodinu na kafe, zeptej se, na co chceš a já to tady nebudu muset sáhnout dlouze jako vypisovat. Já jsem měla radši odepsat. Ale to je taková ta chvíle, kdy já jsem se jako z toho rande vracela a měla jsem takový jako divný pocit, ale jako nechala jsem to bejt. A pak jsme si jako nějakou dobu psali s tím, že teda on začal jako projevovat nějaký jako zájem a já si tehdy říkám, hele, dobře, tak nejsiš tady jako bláznivě zamilovaná jako předtím, tak pojďme na to z té druhé strany. Tehdy to prostě jako nevyšlo a mohla ses prostě hormonama zbláznit, tak tady to vezmeme jako z té rozumové stránky. On prostě jako chodí do práce, respektive on byl OSVČ, vydělával si jako docela dost peněz, věděl, jak ty peníze vydělat, rozumíte si, máte stejný jako pohled na život, máte stejný jako podobný prostě nějaký jako životní hodnoty, tak si to jako nechám projít prostě jako hlavou. Ale furt jsem tam měla to, že hele, na konci prostě tady školního roku budou přijímačky a já prostě odjíždím jako na vysokou. To byla jako věc, před kterou jsem jako postavila, že prostě chci jít jako studovat, ale řekla jsem tedy, hele, kdyby jsme jako do té doby došli do stavu, že spolu chceme bejt, tak jsem ochotná to jako přehodnotit. To se stalo někdy jako v lednu, i tady ten dialog. Já jsem tam v jednu chvíli měla takový jako moment, kdy jsem seděla, ještě tehdy u mamky, ona to měla takový schodek před koupelnou, seděla jsem na tom schodku. On tehdy byl nějaký přivopitej, ten večer psal mě nějaký hovadiny a já jsem tam vzadu úplně si říkám, hele, zablokuj ho. A prostě zablokuj ho, vyser se na to a jdeme dál tak jako s těma ostatníma. A v tu chvíli si říkám, tady se buď stane to, že ho zablokuju a něco se stane, anebo ho nezablokuju a něco se stane. Úplně taková, jak v Interstellaru. Prostě úplně taková jako rozbočka, že tady by se ten paralelní vesmír jako rozdělil na ty 2 cesty, že v jedné jsem ho zablokovala a v druhý ne. A každá vedla do úplně jiného světa a v každý se stalo úplně něco jiného. Jenom si vybereš, kterou tu černou díru prostě projdeš. Jenom si vybereš, jako jestli půjdeš doprava nebo doleva. Tak jsem to v tu chvíli cítila a já si říkám, hele ne, já ho nezablokuju, na to je čas vždycky, že jo. Takže jsi chtěla v podstatě ještě jako vyzjišťovat. Já jsem si říkala, že tomu dám jako ještě šanci. Obrat přišel ve chvíli, kdy mě došla zpráva, hele, řekl jsem to doma. Protože já jsem to nečekala. Já jsem čekala, že ten pattern bude stejný. Mám manželku, jasně, máme to na hovno, bla, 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 tohle mě tam chybí.
To už jsme tady měli, takže já jsem očekávala, že prostě bude kecat a já prostě si v klidu dělám přijímačky a prostě zdar a odjíždím. A najednou jako mi to úplně rozhodilo jako všechno, co jsem očekávala. A já říkám, počkat, jako, a teď ale jako paradoxně v tu chvíli bys čekal, že jako si říkáš, jupí, tak jakože konečně. Já jsem v tu chvíli byla brutálně vyděšená. Já říkám, jakože a moment, jako my jsme si neřekli, že jí to jako řekneš. To prostě bylo jako nějaký jeho rozhodnutí. On to jako bez rozmyslu, bez toho, aniž by se mě zeptal, aniž bychom cokoliv probrali, tak prostě řekl, hele, já jsem to řekl doma, já se teďka prostě jako tady zbalím, odstěhuju se a ty prostě budeš bydlet se mnou. A takhle jako mě před to postavil. A teď v tu chvíli si říkám, hele, jako je ta chvíle pořád jako counout zpátky ještě jako v nabídce, nebo ne? No, jenomže blbý je, že když máš takový ten syndrom hodný holky, která neumí říkat ne, a to se mi vymstilo v životě několikrát, tak tohle byla jedna z těch chvil, kdy já jsem vlastně si tu hranici opět jako nenastavila. Jako hele, ne, sorry, tohle jsme si nedomluvili. Je fajn, že jsi to doma řekl, ale jako s tímhle prostě se mnou nepočítej. No takže tehdy jsem to jako zase nechala bejt, říkám si jo, tak hele, dobře. Furt jsem si tam jako říkala prostě jako jo, ty důvody, proč jsem si říkala, že s ním jako budu, tam nějaký byly a byly logický. Takže to dopadlo přesně tak, jak on řekl. Já jsem se k němu nastěhovala a ještě on mi tehdy říká, hele, ty jsi stěžovala, že tě to nebaví v práci, tak dej výpověď prostě v práci. Jo, dej výpověď v práci a pojď se mnou prostě dělat to, co dělám já. Říkám, OK, to dává smysl a on tehdy věděl, že já jsem si chtěla splnit jako sen, že se dostanu na závody v bodybuildingu. Dělala jsem tehdy, jako hodně jsem chodila do posilky, cvičila jsem a chtěla jsem prostě jít na závody v body fitness. On tehdy říká, hele, tak teďka vlastně, když nechodíš do práce, tak na to budeš mít čas, prostě tady jako mě oskeneš občas nějaký papír a tak. Já po tobě jako nebudu chtít, abys tady prostě měla klienty a brala je a to. Prostě budeš mi tady dělat takovou asistentku, a já budu vydělávat prachy a ty si prostě chodit cvičit. No a to se jako stalo, ještě on vlastně, když jsem se k němu nastěhovala, tak to byl klasický love bombing. My jsme jeli tehdy na brutálně drahou dovolenou na zámořskou, takovou tu zaoceánskou loď, takovou tu obrovskou, na týden po Středozemním moři a to bylo pro mě taky wow, prostě jako poprvé v životě jsem letěla letadlem a ještě něco takového a prostě to je jako, že jo, týpek mě tady zná půl roku a teď prostě taková pecka. Mm-hmm. A já jsem měla jako fakt pocit, že hele, dobře, tohle jako vypadá dobře, prostě on jakoby funguje tak, že prostě ty věci říká na rovinu, to, co říká, prostě dělá. Neměla jsem jako jedinou pochybnost o tom, že by tady jako mělo být něco špatně. A říkám si, OK, dobře, tak teď seš v takovým emočním rozpoložení, v jakým seš, ale to, že prostě teďka jako necítíš nějakou extrémní zamilovanost, ještě neznamená, že to prostě postupem času jako nepřijde. No, já jsem si vlastně teda tehdy jako ten sen splnila díky němu v podstatě, protože on to jako zafinancoval, protože já jsem už jako nechodila do práce, nemusela jsem, že jo, byla jsem ta žena v domácnosti, tak jako, jak to některý chtějí. Otázka zní, vyhovovalo ti to? Hele, tehdy, když jsme byli sami, tak vlastně tam, jako občas takhle, když jsem se o tomhle někde zmínila, o tom, co jako následovalo potom, někde třeba na sociálních sítích, tak se mi tam pár lidí zeptalo, hele, a byl takovej jako už předtím, před těma dětmama a tady těma povinnostma a tak, no, jakože byl, ale jako nebyl v té situaci, abych já to poznala, protože... Spíš, já se jako ptám, jestli ti vyhovovalo být ženou v domácnosti. Ale jo, tehdy jo, protože já jsem si z domu odnesla představu, že jsem blbá, nejsem ani moc hezká a že abych něco v životě dokázala, tak se budu muset hodně dobře vdát. A vlastně tady ten toxický vzorec, který mi do mý hlavy nasadila moje matka, která tuhle větu pronesla, tímto ji zdravím, jestli to někdy uvidí, tak já jsem vlastně jako tomu na 100% jako vyhověla v tu chvíli. Ale ne, prostě prostě ten výběr nebyl úplně šťastný. Takže já jsem prostě odjela ty závody, umístila jsem se 8. Jakože vypadala jsem dobře, ale prostě nebylo to dost dobrý na to, abych jako vyhrála. A říkám, OK, takže tady už jsme si jako odškrtli tenhle point v checklistu a jdeme dál. A já říkám, hele, prostě mě už jako je docela dost. Tehdy mě bylo, myslím, 27. Já říkám, hele, jako já už bych jako fakt ty děti jako chtěla. A on říká, hele jo, prostě
já s tím jako nemám problém, já prostě už jako jedno dítě mám. Jediný co, tak si uvědom, že prostě s dětskem je to voser a zničí ti celý život. Tahle věta tam proběhla. Okay. Já říkám, počkej, já tak jako ty jedno dítě máš, teďka mě vlastně říkáš, že jako ti nevadí se mnou mít další, ale že ti zničí celý život. Jako paradoxně to dítě ti nezničí ten život, on ti ho zničí ten druhej. No, takže prostě jsme se dohodli, bylo to za konsenzuálního nějakého souhlasu, že si jako pořídíme mimino. Což se stalo asi o 3 měsíce později, já jsem byla znovu těhotná, tehdy jsem to zjistila asi 5 dní předtím, než jsme odlítali na měsíc do Thajska. Takže vy jste hodně cestovali? Ale my jsme cestovali 4krát ročně, no, jsme byli jako na dovolený a tak do určitý chvíle teda. Takže v podstatě ty jsi byla tak trošku jako rozmazlována tím chlapem. No, v podstatě jo. A tím pádem jsi říkala, hele, všechno je v pohodě, prostě ten život je skvělej. Ale jako v tu dobu jsem žila jako nad poměry běžného, nechci říct úplně běžného smrtelníka, jako ono to pár desítek, možná 1000 lidí v České republice má úplně stejně. Ale určitě to bylo jako lepší než průměrná česká rodina, jo, takže jakože kdo letí jen tak na měsíc do Thajska. Já jsem vlastně tehdy zjistila, že jsem těhotná, pak jsem se vrátila, všecko bylo v pohodě, těhotenství probíhalo a vlastně potom jsem porodila doma. Doma. Jakože... Ježiš, já úplně vidím v těch komentářích, jak se tam seběhnou všichni, jakože ty jsi zdravotník a rodila si doma. Jo, protože chceš se nějak jako víc rozebrat? Hele... Asi ani není třeba. No spíš, ale já se tě zeptám takhle, doma, jakože to bylo chtěný, nebo... Jo, já jsem to měla plánovaně, protože já, tak jak jsem byla do určitý chvíle zdravotník, kdy jsem byla přesně ten typ, jakože neexistuje rodit doma, neexistuje neočkovat, tak jsem najednou začala jako zhánět informace, ale já jsem si tahala studie, vyloženě i o porodech doma a zjistila jsem, že při minimálním zásahu do průběhu toho porodu je minimum jakoby problémů v průběhu toho porodu. Samozřejmě jako tam hraje roli hrozně jako proměnných i jaký jako je to těhotenství. Já jsem u toho měla 2 porodní asistentky, které normálně jako pracovaly v nemocnici. V České republice není nelegální rodit doma, je nelegální u toho mít zdravotnického pracovníka. Nesmíš u toho mít porodní asistentku. Ona může jít jako za mříže za to, že jako asistovala u domácího porodu, protože to je prostě jako nelegální. Já si můžu rodit doma jak chci, ale nesmí tam u toho nikdo bejt. Jo, takhle. Takže jsi v podstatě porušila zákon. Já jsem zákon neporušila, oni ho porušili. Jakože pro ně je to jako trestný. Takže já kdykoliv, když jsme řešili potom matriku, tak já jsem neuváděla, já jsem řekla, že u toho byli svědci, ale prostě jsem odmítla podat jako říct jména, aby z toho jako neměli problém. Hele, byl u toho i ten chlap? Jo, jasně no. A to se rodila jako doma jako ve vaně, nebo? Hele, kámo, my jsme tehdy bydleli v 1 kákáčku. Ne. Počkej, jo. My jsme tehdy bydleli v 1 kákáčku a já jsem si v tom 1 kákáčku ještě nafoukla obří porodní bazének. Jako já z toho mám i fotky, teď já si teda ukazovat nebudu, ale prostě v tom 1 kákáčku nebylo kde sehnout. A nakonec to teda dopadlo tak, že jsem rodila ve stoje s 1 nohou na sedačce pověšená na něho těma 100 kilama, který jsem měla, protože já jsem vlastně paradoxně, jak jsem byla jako úplně vyschlá tehdy na kost pomalu, tak jsem vážila nejvíc ve svém životě, jsem měla 80 kilo tehdy, ale byla jsem hrozně jako vyhublá, jsem měla asi 15% tuku. Já jsem měla strašně moc svalů. No a ona vlastně jako tam byl problém ten, že jak jsem měla i to břicho pevný a všechno, tak prostě to hrozně dlouho trvalo, že jsem musela prostě přijít na pomoc gravitace. A takže jako tohle všechno proběhlo. Jako s dítětem tam byly nějaké jako problémy s kojením a tak, takže tam u mě jako asi byla trošku nějaká... Zpětně si myslím, že jsem měla jako poporodní depresi, protože ty stavy, když to jako vyhodnotím, tak nebyly úplně OK. No, jenomže on tam byl jako úplně k ničemu v tu chvíli, protože to je ta chvíle, kdy má jako nastoupit ten chlap s nějakým tím racionálním jako zhodnocením té situace a když si jako není jistý. My jsme tam měli ty porodní asistentky, kdykoliv jim mohl zavolat, mohl se zeptat, laktační nějakou poradky jsme tam měli, prostě jakože těch lidí okolo nás, se kterými jako bylo možné si o tom promluvit, bylo dost, ale on to jako neudělal a nechával to všechno na mě, takže tam jako potom už nastupovalo takový moje už jako vyčerpání, protože já jsem byla jako v tom hodně striktní, hormony a všechno jsem potřeba dělat správně, abych náhodou něco neudělala špatně. On možná i byl v té pozici, že se trochu jako bál do toho mluvit, protože prostě moje reakce byla jako ne, prostě bude se to dělat takhle.
Nebo jako na rovinu, který chlap by jako do toho kecal, jako když jako jasně. se ti dějou jatka doma v jedna kákačku. Ne, teďka jako ten porod byl jedna věc, ale jakoby to, co jakoby následovalo potom, i jako jakým způsobem prostě, jestli bude kojenej, nebude kojenej, jakým způsobem se to bude odehrávat, co má za plínky a jaká značka to je. Jako jo, prostě tehdy mě úplně jako jeblo, jo. Jakože kdybych měla mít teďka 3. dítě, tak jakože co, no tak toho přebalí mají na zemi, mě to je jedno. Ale tehdy jsem musela mít ten nejlepší přebalovací pult. Já myslím, že v tomhle tom se najde spousta maminek, který mají první dítě a hrozně to hrotěj, že jo? Hele jo, asi to bude tím, že prostě tam jako najednou máš to nový zvířátko a teď jako prostě, že jo, kupuješ nový věci, my rádi kupujeme nový věci. No a to je ta chvíle, kdy už přestaneš kupovat věci sobě, ale už je kupuješ jenom těm dětem. No a já jsem vlastně jako byla hrozně jako unavená, protože já jsem nedokázala několik týdnů spát a já jsem byla strašně vyčerpaná. A jako když nespíš, tak to je snad asi nejhorší věc, co se tím může stát. Proto říkám, že tam musí jako nastoupit jako nějaký jako normální selský rozum, to nemusíš být ani Einstein, kdy prostě třeba řekneš, hele, víš co, ty si tady teďka lehni, já si ho vezmu do kočáru, 2 hodiny prostě nic nedělej. A ty si odpočneš. A ty si odpočneš. No ale ono to fungovalo tak, že on seděl u počítače, pracoval, nevím, a já jsem tam, jako jasně, dítě třeba někdy i spalo, tak já jsem odpočívala, ale já jsem byla tak vystresovaná, že já jsem prostě nebyla schopná usnout, proto říkám, že si myslím, že tam byla nějaká jako poporodní deprese. A celý se to srovnalo někdy po roce. On teda jakoby, tohle se nestalo nikdy, že by mi řekl, hele, ani dej mi ho do kočárku, já s ním půjdu ven a jako budeš mít třeba klid 2 hodiny, jo, nebo něco, to vůbec. Já jsem po roce zjistila, že jsem těhotná znovu. A to už byla... Zeptám se, s tím stejným chlapem? Ano. Hele, já jsem byla zavřená jenom doma s dětskem, jakože nebyla, ani jsem neměla důvod, jako v tu chvíli, já jsem to jako nevnímala ještě tehdy nějak jako extrémně negativně. On prostě jako občas uvařil, že jo, tohle, ale jako ta starost o to dítě byla primárně na mě. A já vlastně po roce, co jsem se teprve tak nějak jako zžila s tím jako jedním dítětem, kdy už jsem si říkala, že už si to konečně jako užívám, že to tak nějak jako odeznělo. Tak najednou jako jsem se dostala do druhého kolotoče, kdy jsem tam měla to dítě a malý jako je docela náročný, protože on je autista s ADHD. Takže taková vylepšená verze tebe. Já si myslím, že tam ten autismus mám částečně taky, nebo tam mám autistický rysy v některých jako věcech. A takže jako on to dostal ale jako z obou stran, protože ten můj ex jako si myslím, že je taky neurodivergentní. A akorát on těma testama procházel v pohodě. Já se jenom zeptám vlastně, jakoby u toho malého, jak se to vlastně jakoby projevuje? Hele, to je jako docela velká kapitola sama o sobě, ale já už jako od malička jsem měla pocit, že něco jako je špatně. Takový jako vnitřní pocit, že to není úplně v pohodě. Ale Můžeš to říct klidně jakoby zkráceně. Jo, on jako takhle neprojevoval žádný jako klasický vzorce autistů. On jako nemluvil hrozně dlouhou dobu, pak mluvil jako velmi špatně. Byl na mě teda jako hodně fixovaný fyzicky, že jako já jsem fakt nemohla jako odejít pomalu ani z místnosti. Byl tam takový jako lehce opožděný vývoj a občas měl takový jako chování, kdy chodil a otvíral, zavíral dveře, rožínal a zasínal furt do kolečka. Ale já jsem pak jako věděla jsem, že v určitých chvílích proto třeba má jako důvod, jo. Ale už jako jenom to, že to dělal, jako nebylo standardní. Důvod, proč jsem ho nechala projít diagnostikou, bylo, že mi učitelka ve školce na chodbě řekla, že je na spektru. Před všema rodičema, naprosto jako nevhodným způsobem. A teďka víš co, teď máš v sobě ten pocit, že si to myslíš, protože já jsem si to jako myslela, ale neměla jsem to jako s jistotou potvrzený. A někdo ti to takhle jako vmete do ksichtu. No, takže já jsem ho tehdy objednala do Brna a do Prahy. Do Prahy se rok čekalo, v Brně prošel naprosto bez problémů. Tam jako nevyšlo vůbec nic. V Praze nám vlastně o rok později řekli, že je to hraniční a že si jistotou nedokážou jako říct, jestli jo nebo ne. Ať ho necháme za 1,5 roku znovu diagnostikovat, takže tu rediagnostiku jsem dělala po 3. Tam vyšel vlastně atypický autismus. Já jsem ji dělala teďka nedávno po 4. a tam ten autismus zase nevyšel. Takže on jako ty autistický rysy má. Má tam to autistické chování, takže já si spíš myslím, že to tam je. Ve výsledku na to nepotřebuju papír, abych věděla, že si chová nějak. A vlastně nejvíce to podělalo ve chvíli, kdy já jsem vlastně po druhý otěhotněla.
A on tam do toho tehdy prodával matce byt, řešilo se, že se prostě budeme stěhovat do jiného bytu, ona se bude stěhovat do toho 1KKčka, protože byla nemocná, tak aby nemusela prostě chodit po větším bytě, aby měla všechno po ruce a aby jako jsme bydleli o něco blíž. On tam měl ještě nějaké jako dluhy z minulosti, že prostě se dohodli, že ona prodá ten byt, koupí si jakoby od něj ten jeho a on tam jako něco doplatí, co tam jako dlužil. A vlastně čím se víc blížil ten termín toho porodu, tak i ta nervozita jako rostla ohledně toho bydlení, jako té tchýně, my jsme jako byt už měli. A teď najednou jako toho bylo hodně, že já jsem porodila, do toho prostě se řešil jako prodej. Už byl prostě kupec pro ten byt. No a teď já jsem, tam jako nastala situace, kdy v jednu chvíli já jsem za ním došla a říkám, hele, jako máme problém a já ho chci řešit, jo, protože prostě já jako to sama všechno nedávám, potřebuju od tebe pomoct a i ta komunikace mezi náma je jako blbá. On mi tehdy říká, hele, prosím tě, já toho mám teďka fakt hodně, pořešíme to, ale dej mě třeba teďka měsíc ještě, abych jako dokončil všechny tady ty věci, které mám prostě jako rozjetý, pak se k tomu vrátíme a nějakým způsobem to jako vyřešíme. To skončilo. Ta mladší se narodila a tam nastala situace, kdy moje porodní asistentka mu říká, hele, potřebuji, aby Míša dneska zůstala v klidu v posteli. A tehdy vlastně byla situace taková s tím starším, že on měl určitý jako vzorce, kdy se to nesmělo porušit, takže on každý den musel jít ven, jinak jsem věděla, že večer ho budu třeba 3 hodiny uspávat, protože bude prostě to děcko nevyblbnutý. Takže ten den vzal dítě ven, to bylo v pohodě a druhý den, ani ne 24 hodin po porodu, se sebral, odjel s maminkou řešit byt. Já jsem vzala děti do kočárku, protože jsem měla tehdy dvojkočár a 24 hodin po porodu jsem šla s dětskama ven na hřiště. A v tomhle duchu se vlastně neslo dalších jako 5 let našeho soužití, kdy já jsem se naprosto jako ze 100% starala o děti. On tam byl teda ten, co nosí ty peníze. A já jsem ale v určitou chvíli řekla, hele, dobře, ty tady jako prostě chodíš do práce, mě chodí mateřská, ale mě vadí, že to funguje mezi náma tak, že já prostě si o každou věc, kterou potřebuju, musím říkat tobě, protože on si tu mateřskou měl dispozice k mému účtu, jak jeho. Já jsem si nikdy jako nedovolila bez zeptání nějak extra jako zaplatit kartou. Došlo tam k situacím, kdy já jsem si fakt musela říkat o peníze, abych si mohla něco koupit. Většinou to bylo tak, že jako jo, OK, zaplat tímhle, zaplat tam tím, protože on těch karet měl asi 8. Někdy řekl, hele ne, prostě tohle ti nekoupím, to je úplná hovadina. A já jsem třeba tu věc jako chtěla nebo i potřebovala, ale nebylo na mě, jestli rozhodnu, jestli si ji můžu koupit nebo ne. A to byly vlastně ty chvíle, kdy my jsme třeba něco řešili a on řekl, hele, však jsou to ale jako naše peníze. A o 14 dní později jsme něco řešili a on říká, hele, já za svoje peníze takovýhle blbosti kupovat nebudu. To je úplná zbytečnost. A tam už začaly ty chvíle, kdy já jsem si všímala jakoby toho rozkolu v tom, co jakoby říká a kdy to říká a že se ty verze jako začínají lišit. A když jsem ho s tím konfrontovala, tak mu říká, hele, ne, to jsi asi jako přeslechla. Nebo si to blbě vyložila. Takže už takový známky jako ten manipulace gaslighting trochu. tam začal jako poměrně brzo. A já jsem jako už jako takhle jako za čerstva si říkala, hele jo, třeba jsem se fakt přeslechla, jo, třeba jsem to fakt blbě pochopila. Tam jako začaly nejvíc ty hádky mezi náma teda kvůli těm financím, kdy já jsem prostě chtěla mít aspoň nějaký svoje minimum 5 000. Jo, protože já jsem byla v pozici, kdy jsem mu nemohla koupit ani dárek, protože bych si na ty, jako musela bych za ním přijít a říct, hele, prosím tě, potřebuju tady 4 litry, abych ti mohla koupit dárek na rozkám. On mi to teda později vyčetl, že jsem mu za celý život koupila jeden jediný dárek k narozeninám, a to když jsem chodila tehdy do práce, protože jsem na to měla. A pak už nikdy. Já říkám, a proč asi? Proč si myslíš, že to tak bylo? Protože když nemám peníze, tak za co bych ti ho asi tak koupila? Mám ti tady vystříhat jako, tak jsem mohla vyrobit. Jako, že co mám dělat, náramek? Jo, nebo tady z papíru uděláš prostě nějakou lodičku, jo? No a tohle on jako úplně odmítal jako pochopit, nebo prostě to vždycky tak jako smetl ze stolu, že vlastně na co já potřebuju peníze, když stejně všechno mám a on všechno koupí, to, co potřebuju, stačí si přece říct. Tak jak vlastně tehdy, jak jsem říkala, že ten vypínač s těma emocema se vypl, tak malé bylo asi 0,5 roku, já jsem stála u okna a najednou to přeplo zpátky. To bylo fakt jako, že fyzicky cítit, že se najednou něco změnilo. A já si v tu chvíli říkám, hele, tohle je vztah, ve kterém jako nechci být. Protože jako tam docházelo i ke konfliktním jako situacím, které byly mimo finance, kdy on... A to jste byli teda
Po 3, 4 letech. To už bylo po 4 letech. Po 4 letech, jo. Po 4 letech v podstatě začala zjišťovat, hele, tenhle ten vztah není zdravý a už tam prostě svěděla, že je fakt něco špatně. Jako jo, protože tam byla třeba situace, kdy prostě on na mě křičel po 14 dní prostě po porodu. Fakt na mě, já už ani nevím proč popravdě, já si pamatuju tu emoci z toho, kdy já prostě držím to mimino na těch rukách. On na mě řve, že jsem blbá kráva. Já tam křičím po něm zpátky, do toho tam řve jedno dítě, druhý dítě. A já jsem pak zůstala v tom pokoji a říkám si, ty vole, tohle jako nejde. Jako jednak před těma dětskama, já 14 dní po porodu ještě jako v nějakém hormonálním jako opojení a to byla nějaká úplná blbost. Jako. Fakt, jako, že to nebylo nic extrémně zásadního. On si to pak už nepamatoval, my jsme se o tom zpětně bavili a já jsem tehdy něco řekla v tom smyslu, no jako řekla jsem, že jsem blbá kráva a on mi říká, tak asi ses tak chovala. O 2 měsíce později mě začalo bolet břicho a jela jsem na pohotovost s tím, že mám akutní zánět slepého střeva, protože jsem prostě nejedla, nepila, nespala, já jsem spala 3 hodiny denně, protože ta mladší se fakt jako brutálně často budila. Ten starší zase hrozně pozdě usínal a hrozně brzo vstával, takže já jsem fakt měla reálně 3, maximálně 4 hodiny, kdy jsem spala a já jsem odpadávala odpoledne, já jsem od 2 hodin prostě jenom ležela mezi těma dětskama a byla jsem do 7 v takovém jako polokomatu. A on byl prostě v práci, nebo prostě ve fitku, nebo někde na masáži. Měl to na salámu. Jo, jakože, no tak stačí si říct, no ale já s nima jako doma nemůžu být, protože prostě oni potřebují tebe. No tak tady jsem odjela do nemocnice, z nemocnice mě poslali domů, že tam není žádný chirurg, co by mě odoperoval, ani nikdo, kdo by mě udělal ultrazvuk, ale že to vypadá ten na naslepák, ať přijdu druhý den, protože jako byla neděle, další den bylo pondělí. Do toho mi tam řvalo jedno dítě hlady, protože ona už nebyla kojená, byla na flašce s mlíkem, já jsem ji neměla s sebou, protože jsem nečekala, že to bude trvat tak dlouho. Takže totální psycho. Já jsem nevěděla, jestli mám odejít z té nemocnice bez vyšetření, jestli ho mám poslat domů s těma dětskama. Teď jsem věděla, že on není schopný jim udělat ani to mlíko blbý, protože on neví kolik, čeho, jak, prostě nic. Já jsem měla dokonce v poznámkách napsaný jako takovejhle pamflet, kdyby se mi něco stalo a byla bych v komatu, co a kdy má dělat. Jenže nejhorší je, že pravděpodobně on by ani tohle nezvládl. Pravděpodobně ne, no, tehdy ne. On tehdy ty děcka odvezl domů s tím, že mě chodily zprávy typu okamžitě se zbal a odejdi, protože ona tady křičí, já nevím, co mám dělat, nedokážu ji uklidnit, musíš okamžitě přijet. Takže já jsem prostě ani v akutní situaci jsem nemohla jít k doktorovi, to jako tohle se dělo, i když jsem šla na běžné vyšetření, třeba na Gindu potom 6 nedělí. Okamžitě si to přebukuju na jiný termín, on tady prostě řve a já tady s ním prostě on to děcko ani z té sedačky nevytáhl, protože mu prostě vadilo sedět jako v 5bodovém páse půl hodiny v sedačce. A já jsem dala domů s tím, že teda jako mám tam přijít druhý den ráno, on říká fajn, ale vezmeš si ji sebou na to vyšetření. Já říkám OK, takže já ráno prostě vemu děcko do sedačky, půjdu s ňou na ultrazvuk a pak jako čekala, že přijedu dom s dětskem, že jako dobrý. No a jenže já jsem se ráno zbudila, malá spala, říkám, hele, mám z toho takový blbej pocit. Takže jsem si vzala jsem si pár věcí, děcko jsem nechala spát, vzala jsem si auto, odvezla jsem se do nemocnice. V průběhu toho mi došla zpráva, že jsme se ale domluvili, že si ji přece vezmu. Já říkám, jo, ale ona spala, tak jsem si říkala, že prostě stihnu třeba přijít, já nevím, půl hodiny potom nebo hodinu potom, co se probudí a to by se jako mohl zvládnout. No tak teda jako dobře. No jenomže mě potom řekli, že prostě je to jako na akutní operaci, takže jsem mu napsala, že prostě musím jít jako hned v tu chvíli, jako že mě prostě berou akutně na operaci, že to musí jít ven. Takže já jsem šla na operaci, operace proběhla v pohodě a večer mi jako ptala jsem se teda, co děcka, on jako, že teda jako dobrý, no ale prostě, že jako řvou, že si nestihl dojít ani na záchod, že za celý den chudák snědl jenom jeden chleba suchej. Říkám, ty vole, welcome in my world, jako. A život na mateřské. Jakože, jo, jako a prostě jako najednou jako velký halo, jako ty vole, jako já jsem se ani nenapil a furt tady jako lítám. No, psal mi celou noc, že prostě malej nespí, malá nespí, na střídačku, on nemůže spát. Jakože skoro mi ho bylo až líto. No a ráno mě došla zpráva, hele Anna, jak dlouho to tam jako vidíš? Já říkám, já nevím, tak se slepákem se zhruba zůstává jako 3 dny po operaci v nemocnici. A on mi to napsal, hele víš, jako jestli potřebuješ, tak tam den klidně ještě buď. Já to dám nějak. To je takový jakože,
všechno je tady v helu a jestli okamžitě nepřijdeš, tak jako tady všichni budou mrtví, až dojedeš. A já se vsadím, že když on měl rýmičku, tak týden to musel být můžeme jako dostat, ale no, takže ve chvíli, kdy přišel doktor, já říkám, já podepisuju revers. O, prosím, říkám, já prostě mám doma dítě, o který se potřebuji starat a já potřebuji podepsat revers. Takže ty v podstatě s rozpáraným břichem. Jo. A doktor tam na mě začal řvát. Jakože fakt řvát. Že jako co si to dovoluju, že prostě jsem se právě teďka zabila, že jsem zabila svoje dítě a takový keci. Říkám, ty vole, to jsem si měla nahrát. Takže on se vyřval, odešel pryč, pak se vrátil asi za půl hodiny, už vyklidněnej. Říká, chcete teda ten revers? Říkám, jo. On říká, dobře, pokud by se vám něco stalo, sanitka přijede hned, kdykoliv ráno, odpoledne, tehdy a tehdy přijdete na kontrolu, na shledanou. Takže jsem dostala, a on říká, má vás kdo odvést? A já, jo, jasně. Takže jsem si vzala ty klíče od toho auta, co jsem měla v té tašce, sedla jsem za volant a odvezla jsem se domů. Jak bys čekal, že by to teďka mělo pokračovat? No, jsou dva scénáře. Jeden takový ten happy end scénář, který předpokládám, že asi nepřišel. Ne, tak jinak. Jak bys to udělal ty, kdyby se tohle teda stalo a teď bys měl doma ženskou s 2 miminama, protože to byly v podstatě 2 mimina, jako oni mají rok a 3/4 od sebe, a s takovýmhle problémem? Jakože bych byl ten chlap, jo, teda, který je teďka doma s těma 2 dětma, jo. Já přijdu domů, ty si to představ si tu situaci, jo. Ty jsi tam teda dobře, jako v helu, fajn. Já přijdu domů a co se stane teďka? No, tak jako správný chlap bych samozřejmě o tu ženskou postaral, aby měla co nejvíc klidu, že jo. To znamená, jakoby postaráš se o tu domácnost, vezmeš si teda dovolenou, volno nebo cokoliv a abys prostě se nemusíš. A funguješ prostě, jo. Protože jako sorry, když máš teda jako rozpáraný břicho, no tak jako nemůžeš se ani s nějakým matičkem věcma tahat cokoliv. A to dítě, že jo, chce prostě, jo. Nosit, přesně. No, tak já jsem odemčela dveře, došla jsem domů, přiběhlo za mnou jedno dítě, druhé dítě tam leželo na nějaký hrací dečce, říká, jo, ty už jsi tady, tak já jdu do práce, čau. Fakt. Do 2 minut se za ním zabouchly dveře a byl v háji. Takže v podstatě jako chlap tě tam nechal, děj se vůle boží, hele, jako absolutně jako borec bez emocí, měl to na párku. On potom jako, byli tam samozřejmě, byly tam chvíle, kdy on uvařil a naskládal myčku. Naskládat myčku byla jeho práce. To byl jeho úkol, on se ho držel, protože on uměl nejlíp skládat myčku, tomu musím nechat, ale to bylo prostě jako všechno, co dělal. Jo, ale prostě takhle tě tam nechal a řekl, hele... Jo, já jdu do práce, tak čau. A já jsem fungovala. Protože jakože víš co ti jako zbývá. Jako já jsem tam totiž tu jako zodpovědnost za ty děcka jako cítila a hlavně tam bylo mezi náma to, že já jsem věděla, že on je vlastně jako neschopný se o ně postarat a když jsem tam já, tak on vlastně ani jako nemusí. Jeho nic jako nenutilo, jo, fungovat. Mm-hmm. Proč by to dělal, když jako jsem tam byla já? Tohle jako prostě se jako dělo nějakou dobu. My jsme po nějaký době už došli do stavu, že jsme se i bavili o rozchodu, protože já už jsem prostě jako se v tom necítila dobře, hlavně tady kvůli tomu, že já jsem si několikrát řekla o pomoc a jako nikdy nepřišla. Tak odpovědí mi bylo, hele, ty jsi je chtěla, tak se starej a hlavně, pokud chceš teda volno, tak běž do té práce, vydělej těch 200 000 měsíčně a já budu doma s dětskama na mateřský, jo? Tohle byla odpověď. Tam nebylo, hele, já to nedám, zaplatíme chůvu, něco, ne. Tam bylo tohle. Jako tohle jsem vždycky dostala zpátky. On tehdy potom po nějaký době začal, tak já je teda, když tak pohlídám, tak si běž zacvičit, jenomže já jsem byla unavená, necítila jsem se dobře ve vlastním těle a hlavně bych potřebovala, aby to někdo zaplatil, že jo, to fitko se sem jako nezaplatí. A hlavně jsem věděla, že to je taková ta nabídka, jako, no když to teda jako musí být, tak jako běž, já to nějak jako vydržím, ale kdyby si jako si to rozmyslela, že nepůjdeš, tak budu radši. Takže vlastně tenhle vztah začal jako postupně eskalovat. Hele jo. Až do nějakých jako fyzických projevů. Tam my jsme potom místo, já jsem prostě si zase nechala ukecat, protože v komfortní zóně mi bylo líp, protože v tu chvíli jako odejít s 2 malejma dětskama, s 10 000, to bylo pro mě naprosto jako nepředstavitelný, jakože, a on mi ještě udělal takový náklady, že by to nebylo jakože s 10 000 do plusu, ale já bych musela ještě dalších tak 20-30 vydělat, abych jako mohla začít jako ten měsíc jako fungovat, protože moje náklady v tu dobu byly, abych byla na nule, nějakých 15-20 000. Jo, to byly nějaké jako pojistky, půjčky si na mě vzal a tak podobně. A teď otázka zní, jestli si tě tím chtěl pojistit, anebo prostě potřeboval fakt prachy. Možná obojí. Tehdy to bylo v podstatě tak, že hele, mě už jako nikde nepůjčej, je covid, nemůžu vydělávat, nemůžu se scházet s lidma
Takže pokud si teďka nepůjčíš, tak další měsíc nemáme z čeho zaplatit nájem. No tak jakože sorry, ale když ti tohle někdo řekne, jako spousta lidí si asi teď v tuhle chvíli pomyslela, že jsem úplně blbá, ale když mě v podstatě, já jsem byla jako postavená před to, hele, tvoje děti další měsíc nebudou mít kde bydlet a co jíst. No tak jako jasně, že jdu a podepíšu to. Takže kde se vlastně jakoby zlomilo to, že jsi řekla, hele, jako dokážu odejít. Co byl ten bod toho zlomu? Hele, bod toho zlomu byla chvíle, kdy já jsem ležela, my jsme si prodali barák za nekřesťanský peníze, 4patrovej, obrovský, s tím, že tam se mělo se tam podnikat a mělo prostě se hrozně jako vydělávat a prostě velký plány, nikdy se z toho nic nestalo. On je muž velkých slov, ale malých činů. Takže jako plnou hubu keců měl vždycky a vždycky to vypadalo a někdy občas něco malého jako splnil, ale ty hlavní věci bohužel ne. A já jsem tehdy ležela v totální depresi na posteli a říkám, ty vole, já se tady z toho v životě nedostanu. Já tady prostě chcípnu. Zavřená, teď prostě tou dobou už on mi prolízal telefon pravidelně. To se teda stalo ještě dřív, než jsme spolu začali vůbec jako tak nějak víc chodit, že mi do toho telefonu vlezl. Tady už to byly situace, kdy jsem ho třeba načapala, v noci jsem se probudila a on nade mnou stál s mobilem otevřeným. Já říkám, co tady děláš? Já jsem jen potřeboval, tady jsem hledal termostat. No a tak jako v iPhoneu první, co uděláš, tak otevřeš kapacitu nebo spotřebu baterie a podíváš se, kdy jako a jaký aplikace byly otevřený. A to byly ty chvíle, kdy já jsem třeba jako naběhla s tím telefonem a já říkám, děláš si ze mě prdel. Jo, jako jasně. On znal heslo do mýho mobilu. Proč jsi ho nezměnila, Michaelo? Paradoxně, můj telefon má velmi zajímavý bug. Já nemůžu změnit heslo do toho telefonu. Já to v té nabídce prostě nemám. Změnu Face ID ani hesla, pokud ten telefon nedám do továrního nastavení a nejdu to celý od začátku. Jo, takhle. Takže on to heslo znal a protože mi nechtěl zaplatit iCloud, tak já jsem si neměla kam uložit jako fotky, videa. Byla vyšachovaná. A byla jsem vyšachovaná. Jo, moje telefonní číslo bylo pod jeho rámcovou smlouvou na firmu, takže on měl přehled o tom, kam volám, s kým volám, jak dlouho volám, prostě, kdo mi volal. Takže tam už potom začaly takové věci jako, proč si s ňou já jsem si třeba posílali jsme si s kamoškou hlasovky, zprávy, s druhou jsem si volala. Proč si s ňou voláš? Proč si s ňou tak dlouho vykládáš? Proč si posíláte hlasovky? Proč si nezavoláte? Hele, a víš, kolik času, kdybys věnovala práci, když máš teda tolik času vykecávat po telefonu, věnovala té práci, víš, kolik vyděláš? To bychom byli teprve za vodou. Já říkám, ty vole, já u toho telefonování s těma sluchátkama v uších chodím po celém baráku a uklízím, protože ty 4 patra se neuklidějí sami. Takže jsem tam ležela a říkám, já prostě tady fakt chcípnu. A říkám, ale z té situace musí být nějaká cesta ven, jenom ji prostě v té depresi jako nevidím. Já jsem tehdy si našla znovu psychiatra, protože tam tehdy jako léky jsem přestala brát, ve chvíli, kdy jsem začala cvičit, ale tentokrát jsem si nechala nasadit znovu, protože už to zasahovalo do nějakého mýho fungování okolo dětí a potřebovala jsem jako zmírnit ten dopad jako na ně. Takže já jsem jako začala vlastně řešit, jakoby, co se tam doma jako děje a jednou jsem nějak jako napsala prostě do nějakého komentáře, že se nesmím doma dívat na seriály a tak, protože prostě partnerovi to vadí, že mi to jako přepočítává na čas, který přepočítává na peníze a tudíž se musím dívat jakoby potají. A Borec mi napsal tehdy do soukromé zprávy, to byla nějaká organizace, co se tím jakoby zabývala, domácím násilím a podobně. A začal se mě vyptávat a začali jsme si posílat jako hlasovky, já jsem tehdy šla s kočárem ven a začali jsme si to jako pinkat tam a zpátky, on se mě ptal a on mi nakonec říká, hele, protože já jsem říkala, hele, on občas jako se chová takhle, ale občas je to jako dobrý. Jako většinu toho času je to v pohodě, ale potom už se takovej to napětí mezi náma stupňuje. Já už musím jako vychytávat, jakou má náladu, co si můžu dovolit říct a neříct. Když něco potřebuji, kdy za ním zrovna můžu jako přijít a on mi říká, hele, cyklus domácího násilí funguje tak, že dochází k nějakému vyeskalování problému, kdy dojde k nějakému násilí, představme si tam cokoliv, ať už je to hádka, nebo fakt jako fyzický nějaký atak, něco, a pak se to uklidní. Pak dojde k té omluvě, ten vzduch se vyčistí a dlouhou dobu je to dobrý, protože to, co tam drží tu oběť, je vlastně to, že ten čas, který jakoby je klid, je mnohem delší, než ten čas, který jako ten klid není. A vlastně to je ten důvod, když si spousta lidí řekne, hele, proč ona jako neodešla dřív? No, protože ono většinou toho času to bylo v pohodě, ale když to v pohodě nebylo, tak to bylo hodně intenzivní. A my jsme potom, já už jsem pak došla jakoby do stavu, kdy jsem fakt chtěla jako pryč a tehdy si říkám, hele, jako musíš pryč a musíš to nějak jako udělat.
No takže on mi tehdy říkal, hele dobře, tak ty chceš odejít, tak kolik by jsi vydělala? 35, takovýhle máš náklady, kolik by tě stálo asi zhruba jídlo na měsíc pro děcka, pro tebe a nájem. No tak to jsi tady v minusu nějakých 60 000, beze mě to nezvládneš. A bylo vymalováno a já jsem tam před sebou měla prostě černý na bílým vypočítaný, že bez něho to nedám. No a tehdy, bohužel shodou okolností, jsem si začala psát. Ano, Michala pořád kope. Začala jsem si psát s jedním borcem a došlo to do takového stádia, kdy já jsem doma řekla, že prostě jsem si někoho našla. On se tehdy sebral a odešel, sebral mi klíče od baráku a řekl mi, ať se seberu a vypadnu i s dětskama. A já jsem to tehdy zavolala týpkovi, co se jako stalo. On říká, hele, můžeš jít ke mně, ale možná by to pro děcka byl šok, jestli by to šlo, zavolej ségře a já vás tam teďka odvezu. Zbal si prostě všechny věci, zbal děcka a já vás tam prostě hodím. To se stalo, já jsem zavolala ségře, řekla jsem mi, co se stalo, zbalila jsem prostě sebe děti a byla jsem pryč. A on to jako nečekal, že prostě najednou přijde do baráku a nikdo tam nebude. Mm-hmm. Jako pak následoval takový psycho, jako kdy prostě brečel mi do telefonu, posílal mě videa, jak se jde za sebe vraždit, pak, že si to rozmyslel, pak, že už to jako bude dobrý, pak zase mi nadával, prostě fakt jako to střídání nálad se jako hrozně, jako bylo to rychlý. Já jsem s borcem bydlela 3 měsíce, po 3 měsících jsem zjistila, že jsem narazila na to samý v bledě modrým. A to byla ta chvíle, kdy si říkám, tak a dost. Tady už končím, protože já už ten level znovu opakovat nechci. Takže já jsem si přesně řekla, hele, ty si hledáš takovýhle týpky, takovýhle, prostě s takovýma paternama, protože se ti stalo tohle a tohle už jako hodlám mít jako vyřešený. No ale zároveň tehdy jako jsem furt brečela kamošce do telefonu, říkám, hele, já potřebuji práci. Já prostě potřebuju práci a přemýšlela jsem fakt horem spodem, co budu dělat, abych se jako mohla osamostatnit. Takže říkám, hele, já prostě potřebuju něco, co můžu dělat z domu, když budou děcka nemocný. Za co budu mít dobrý prachy a co můžu dělat od počítače vlastně odkudkoliv ze světa. A ona mi právě tehdy říká, hele, tak zkus to Čekytas. Takže okamžitě jsem si to vygooglila, ještě ten den jsem poslala přihlášku. A protože jsem neměla ty peníze, ten kurz stál 25 000, tak říkám, hele, požádám si o to stipendium, který tam nabízí, takže jsem tam popsala prostě ty důvody, proč jako o to žádám a tak. Oni mi obratem odepsali vlastně, že mi to schvalujou, takže jestli projdu jakoby tím výběrovým řízením, takže to nemám platit a že to budu mít zaplacený. To se stalo, já jsem vlastně už potom čekala jenom jakoby na začátek toho kurzu. Já teda 3 měsíce jsem byla s tím klukem, chlapem, těžko říct, jak ho nazvat. Novým partnerem. Tam to nedopadlo, protože on sice věděl, jaký mám měsíční náklady a se vším, prostě já jsem byla jako fakt transparentní a se vším jako do toho šel a v určitou chvíli mi říká, hele, já na to asi nakonec nemám, tak si to pořeš jako s tím bejvalým. Říkám, ty vole. Říkám, takže teďka jako půjdu s prosíkem zase za ním. Já jsem tam za ním došla, řekla jsem teda, jak se má situace. On tehdy zareagoval jako úplně v pohodě, říká, hele, dobře, tak to nějak vymyslíme. Tak se vrať s dětskama zpátky, prostě začneme pořádně makat, vyhrabeme se z toho spolu, ty si zaplatíš, co potřebuješ, já si zaplatím, co potřebuju. Jakmile se to stane, tak prostě se naše cesty rozejdou a nazdar. Hele, tady by si řekl, jako jo, třeba došel konečně k nějakému rozumu. Tady byla ta chvíle, kdy to mohl i opravit. No, to se ale nestalo. Já jsem se vrátila zpátky. Přesně týden mu trvalo, než se to vrátilo do starých kolejí a ještě hůř. Tam prostě potom docházelo k situacím, že on si přivedl domů milenku, kterou si našel někde na internetu, prostě kočku, kterou zbalil, on ji chtěl zbalit, ona se moc zbalit nenechala. Docházelo tam fakt k situacím, kdy napadl toho nejstaršího, já jsem potom prostě za ním vyběhla, začala jsem do něho bušit, jako do toho bejvalýho, aby to děcko nechal. On mě prostě přirazil na sprcháč, jako držel mě pod krkem, říkám, tyva, tak teďka tady prostě jako fakt skapu. A fakt jako tohle se stupňovalo, tak jak jsem si myslela v určitou chvíli svého života, že by nikdy nebyl schopný nějakého fyzického násilí, tak byl. Já jsem chodila i do organizace Spondea, která se vlastně jako zabývá tady tímhle. Tam mě opravdu jako uvedli do toho, že si to jako nevymýšlím, protože já jsem si furt říkala, hele, třeba si to vymýšlím, třeba prostě to není tak špatný. Furt jsem si to jako racionalizovala, že prostě třeba za to můžu já, bla, bla, bla.
A jako nakonec já jsem vlastně jakoby nastoupila do toho kurzu. Kurzem jsem prošla, začala jsem si hledat práci. On mezi tím odjížděl často jako na Slovensko, protože začal jezdit na terencové akce. Tam prostě začal postovat jako na Instagram fotky s ženskýma a já nevím, co si kde si. A ta jeho v uvozovkách jakože teoretická jako milenka, která milenka vlastně nebyla, byla to kamarádka, která ho odmítla, tak ona mi to na základě nějaké naší debaty jako všechno potom šplíchla, poslala mi SMSky, co jí psal, že prostě kde s kým si jako užívá a tak. Já jsem potom došla k tomu, že všechno to, co on jí napsal, bylo vymyšlený, aby prostě jako jí dal najevo, že jako o něho je zájem a nějakým způsobem jako nalákal. No, celý tady tohle jako divadlo skončilo ve chvíli, kdy já jsem si našla práci a měla jsem měsíc do nástupu a já mu tehdy říkám, hele, já odcházím. Já jsem odcházela s mínusem, s žádnýma penězma v podstatě, s žádnou vyhlídkou, neměla jsem nic jako naplánovaného. Já říkám prostě, to je teď nebo nikdy a já už jako musím prostě pryč. Takže já jsem se sebrala ten den, kdy jsem mu to řekla, zbalila jsem si věci, zbalila jsem děcka a odjela jsem k matce a tím dnem to jakoby skončilo, i když potom nastalo psycho jako následně potom, ještě dalšího půl roku. Ale v podstatě tady z těch jako všech fuck upů jsem se nakonec jako vyhrabala i za pomoci teda jakoby kamarádů. A musím říct, jako, že teďka v tuhle chvíli už je ta celá ta jako životní etapa za mnou. Je to stabilní, děcka fungujou, jsou v pohodě. Já můžu jako za sebe říct, že mám kde bydlet, mám za co jíst, nemusím se nikoho doprošovat, jestli si můžu koupit boty. Fakt jakože to byla jako ta chvíle, kdy jsem za sebou zavřela ty dveře, tak jsem si vydechla a všechno to ze mě spadlo. Takže v podstatě má to happy end a taková ta hlavní message jako jiným lidem a jiným jako ženám, pokud jsou v takové té situaci, kdy vlastně si říkáš, už vlastně nevím, jak odejít, jsi vlastně v háji, protože každý většinou řeší, jako chtěl by odejít, ale nemá ty peníze, nevíš kam jít a tak podobně. Hele, vždycky se to v podstatě dá udělat. Hele, musí tam být ale ta vůle jako hledat to řešení. Z každé špatné situace si můžete vzít jakoby to dobrý, protože vy to potom můžete jako přetvořit v něco, co vám jakoby právě pomůže to jako odejít. Protože tady to bylo jako vyloženě. Já tím, že jsem jako věděla, kde ty chyby dělám, tak už jsem to potom mohla jít jakoby článek po článku a začít to jako měnit. Ale bez toho uvědomění se nikdy nic nestane a hlavně bez té akce se nikdy nic nestane, protože jako v komfortní zóně se nikdy nic nemění. Jako tam ty změny jsou až za tou jako zónou toho komfortu a jsou věci, které si nedají jako naplánovat. A tam začíná ten život. A prostě někdy jako do toho musíš jako skočit po těch nohách a nevíš, co se stane, ale prostě řešit to jako za pochodu. Takže tohle to byl Míší příběh a tady můžete vidět, že i když to někdy vypadá tak, že je to fakt blbý a cítíte se na hovno a myslíte si, že se fakt jako v prdeli, tak vždycky se to dá zakončit. Míšo, já ti děkuju, že jsi tady se mnou strávila 2 epizody. Já ti taky děkuju. Ono samozřejmě to téma by se dalo rozvíjet daleko víc, bohužel tolik toho času jsme neměli. Možná někdy spolu natočíme nějakou bonusovou epizodu nebo něco takového podobného. A hele, jsem rád, že se z toho dostala, že jsi teďka ten správný happy end a hlavně konečně plnohodnotný život a budu se třeba těšit zase někdy příště u nějakého podobného tématu. Taky se budu těšit. Ti lidi řeknou, jako, a křičela jsi u toho? Nebo jako bránila ses? Ne, ty ses to prostě v tu chvíli snažila jenom přežít, aby to jako skončilo, aby mi dal pokoj. Na jednu stranu to beru jako chybu, ale na druhou stranu to byla chvíle, kdyby se nestala tahle věc, tak já bych jako se nikdy neodvážila k tomu fakt jako se sebrat a odejít. Našla jsem její profil, zase ty vole podle té akce. Já jsem prostě sjížděla tak dlouho ty fotky, ty vole, tak dlouho ty profily. Já jsem tím byla, ale hele, to už byla jako, já jsem tím byla fakt až tak posedlá, takže s ním ale budu spát. Kdy chce on, tak jak chce on, tak často jak chce on. On tam měl dokonce napsaný, že jakoby obden to bude klasika, jednou za týden prostě nějaká specialitka jako anál a podobně, to jako sorry, ale prostě jak se tohle chceš nárokovat. A jednou za měsíc bychom si mohli pozvat někoho do trojky, něco jako neobvyklého.